Ahoj, tady je Daniel a Míša. Jo. Tak jo, dneska vám ukážeme parkour mapu, my si tady trochu zaskáčeme. Jo. OK, jdeme na to. OK, jdeme na to. Já jdu první. Já jdu. Hejzle. Nemusíš mi zavírat dveře. Jo, to je tak lehký. Jo, kam mám skočit? Třeba tam. Ne! Já žiju. Nedal a já to dal. A ty jsi zdechl. Já na rozdíl od tebe žiju. Ne. OK? Ne, ach jo, jsem blbej. Hoř. Až se ti to hoř. OK, není tu jiná cesta. Jdem trochu cheatovat. Ne. Já žiju. Ach jo, proč jsem si sedal? To, co tu dělají ty cedule, tak hodně. Jak to dali. Jo. Lával tě. Tam skoro byl. No, já tam taky skoro tam budu. A aspoň na rozdíl od tebe nevcípám, jako ty. Teď mám jít kam? Půjdu asi tam. Ne, to nepůjde, tam je blok. Nebudeš se na mě portovat, pozor. Sakra. Se trochu nepovedlo. Ach jo. To nejde nějak. To jde. No jde, ale Vepřmen. trochu. To je těžký. Kdy už přestanu konečně, ať se mi doplní životy. Bluk. No jo. Jo. Já žiju. Jsem Spider-Man. To jako tam máme jít. A tam máme. Já mám 2 srdíčka. 1,5, 2,5, 2,5, 3,5. Deadpool. Ať se mi doplní konečně ty blbý životy. Dělej, to mi asi bude stačit. No jo. Ty bys věděl, kde jsem. No taky. Já jsem to dal. Tady je voda pěkně. Juhu. Kde jsi? Ty jsi ještě na konci, what the fuck. Nechtěl bych. Tak se portni, jako na tebe nebudem čekat. Se portneš? Halo. Ne, no tak jo, nechceš. Ne. OK. Protože ty tak jsi tak cheater. A já nechci to hledat. Ty nechceš to dělat? No. Jak to myslíš? Co jako dělat? Doma. OK. Já jsem na dalším. Ty ještě si neprošel tuhle kravinu konečně. Ty jsi cheater. Ty jsi to normálně asi přeletěl, že jo? Ne. Ne. OK. Co tam? OK, něco jsem tam. No, hotovo. Jako fakt jedna postel. No, tak to je na Já si jim čípnu. Ne. Nebudem spát, serem na to. Tak po jednou. Tak to bylo husí. Tak jo, tohle je konec našeho dílu. Jak to jde vidět? Tak jo, tak čauky. Ne, ještě není konec. Je. Ne. No co tam je? Nic. Prostě je to To konec. musíme vykopat, ne? Ne. Prostě konec a čau. Čauky, mňauky.